Matematika. Indonéština. Matematika. Bahasa Indonesia. Číslo. Bilangan. Sčítání. Penambahan. Odčítání. Pengurangan. Násobení. Perkalian. Dělení. Pembagian. Umocňování. Exponenciasi. Celé číslo. Bilangan bulat. Přirozené číslo. Bilangan asli. Racionální číslo. Bilangan rasional. Reálné číslo. Bilangan real. Nekonečno. Tak hingga. Zlomek. Pecahan. Logaritmus. Logaritma. Pravděpodobnost. Peluang. Rovnice. Persamaan. Proměna. Variabel. Polynom. Polynomial. Funkce. Funkcí. Kombinace. Kombinací. Permutace. Permutací. Množina. Himpunan. Podmnožina. Himpunan bagian. Prázdná množina. Himpunan kosong. Matice. Matrix. Procento. Persentase. Druhá odmocnina. Akar kuadrat. Derivace. Turunan. Integrál. Integrál. Počítadlo. Swipoa. Nezapomeňte odebírat náš kanál. Jangan lupa subscribe channel kami.